Tak jsem ráda, že jsem zase pozvaná. Vlastně to je moje druhý vystoupení tady s panem Krausem. A já se těším. Já jako se těším, co zase dáme dohromady dneska večer. Mám pro ní překvapení, tak uvidíme. To hodně potěší. Tak se na to docela těším. Absolutně nevím, ale je mi to jedno. Tak nějak já to beru, že to lepší nevědět, na co se mě bude ptát. A na co mi dá, tak musím dát zpátky. A jako já se docela těším. Kdybychom vyměnili role. A jeho nejoblíbenější písnička, co má teďka, jako hodně si pouští, co jako inspiruje nebo ho dá tancovat. Tak trému ještě nemám, ale když tady bude už jako tady budou lidi sedět, světla, všechno už bude tak nějak, než to začne, tak budu mít trošku trému. Trošku budu nervózní, ale pak to jako člověk musí tak nějak zapomenout, musí být svůj, musí být, já jsem, že jo, kdo jsem a co můžu dělat, být autentická, svá, a to je důležitý. A užít si to, musím trošku, že jo, je tady, jsou, budou lidi se na nás dívat živě, tak chci, aby se usmáli trošku. To je pro mě důležitý. Úsměv vlastně hojí všechno a udělá všechno lepší. Takže doufám, že dneska někoho jako zausměju. Rozesměju a uzesměju, no. Nebo tomu, já si tomu dělám svý takový, si tomu říkám nějaký svoje slovíčka, že jo. Já vždycky vymýšlím svoji slovíčka. Já říkám tátovi, ať se oblíkne casualně. On říká, my už tak si to říkáme casualní oblíkání, jako nedbalá elegance. Takže já si dělám takový svůj slovíčka na mě, už jako lidi bych řekla rozumí, že já si vytvářím takový svoje slovíčka. Karolínština. Já vám to přeju hezký večer. Taky.